Já bych vám chtěl dneska představit tady Alžbětu, člověka, který už opravdu dlouhá léta dělá skvělou práci pro mnoho lidí. Dobrý večer. Ty jsi miláček, děkuji. A teď tě zase představím já. Já doufám, že tě během rozhovoru ještě hlouběji poznáme, ale milí diváci, dovolte, abych představila Petra Bachlera, režiséra, producenta, scenáristu. A brzo obdivovaného, objevovaného člověka, až uvidíme tvůj film, moc se na to těšíme. Pozor, najdu věc. Tvoje desetileté dílo? Pozor, ale věc. Alžbět. Moc nechválit? Ne, ne, ne. ne. Jestli je něco opravdu nebezpečného, tak je to Hana a Chvála. Co Neboť Hana a Chvála jsou nebezpečné a můžou člověka strašně moc změnit. To máš Takže právě. já vlastně k Chvále i Hany přistupuju velice opatrně a obezřetně. Protože oboje je cesta do velmi nepohodlných časů, pokud tomu podlehneš. Ale ty tomu nepodlehneš, já to totiž vím, protože už jsem tě trošku poznala, hmm. takže já tě můžu pochválit. Tak děkuji, tak já tě taky pochválím. Ty jsi mě vlastně už pochválil svým způsobem. Chválení není nikdy dost. U nás pracuje Že v práci Tomáš chvála, takže my jsme na tom dobře. A kousek od nás je Chválova ulice, takže jsme na tom ještě víc. Dobře. Um, Petře, než se dostaneme k tomu uh, desetiletivnímu nebo k tvému filmu, který, mm, mm. na kterým pracuješ tak dlouho, tak já bych chtěla divákům představit jako i velmi duchovního člověka jsi způsobem průvodce. Protože vlastně ten tvůj film je takové průvodcovství životem, životy, vesmírem. K tomu se všemu dostaneme, ale prosím tě, úplně od začátku. Někteří lidi si všimli, že chodíš na boso. A nechápou to, jak to, že v zimě, Když jsou mrazy, chodíš úplně bos. Hele, je to 8 let, já jsem držel 50 denní půst, nebo 51, 52 denní půst prostě mi to najednou napadlo, nejdřív jsem si dal 10 dní a pak jsem si říkal 20, 30, 40, až to bylo 50. A nějaký 38. den, když jsme hráli se synem tenis v Chorvatsku u moře, plavali jsme, chodili jsme, blbli jsme, tak najednou jsem zjistil, že mi chybí kontakt ze zemí, a ty boty jsem zahodil a bylo mi daleko líp a začal jsem během toho půstu rozlišovat atmosféru u moře, v horách, ve městech, jak se to všechno měnilo, kde ta energie je jiná, že ve městech, té městech energie je míň, ale přišlo mi tam strašně důležité ty boty zahodit. A řekl jsem si, stejně jako u toho půstu, že zkusím týden, 14 dní, tři neděle, měsíc a je z toho 8 let, pak mě strašně moc zajímalo, jestli když v zimě budu chodit po horách, třeba v minus 15-2-3 hodinový túry, jestli onemocním. Tak jsem neonemocněl. Měl tam takový jako zádrhel, že někdy ti ta kůže na prstech už začala jako černa, takže jsem si musel dát potom pozor, jak dlouhý jsou ty túry v tom mrazu. Jakože omrzliny. No, omrzliny. a takhle jsem to začal praktikovat celých 8 let. Říkal jsem si, že si budu brát žabky nebo něco takového dlouho, ale do dneška jsem to neudělal. Já neříkám, že to je na věky věků třeba to vydržím 10 let, 20 let, 30 let. Dokonce uvažuji i někdy, že v těch mrazech si začnu brát aspoň žabky, abych si to užil, protože ono je to náročný, ono se soustředí plně na přítomný okamžik, když je to třeba v tom mrazu, nebo když je třeba, já nevím, to pole úplně zmrzlý a teď je s těma zmrzlejma nohama, tak už si ani neuvědomíš odření nic a tak dále. Čili ani po těch osmi letech nemůžu říct, že když jdu v mrazu, že by mi nebyla zima. No ani po osmi letech nemůžu říct, že bych měl tu kůži tak stvrdlou, že nic necítím ale cítím, když stojím na kameni, cítím, když jsem na zemi, cítím, když jsem ve vodě, cítím, když jsem v blátě, cítím, když jsem v písku. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně nohy jsou podobné jako ruce, že najednou ten svět vnímám daleko víc. Že jsem si říkal, že vlastně do obejváku si sundávám boty, abych nezašpedil koberec, ale po matce zemi, že vlastně chodím v botách v jakýsi izolaci. A ono, když ráno vyjdeš do mokré trávy, kde ta elektrizace je prostě úplně fantastická a jsi v tom napojení, tak vlastně při tom půstu se mi jasně řeklo, chceš-li dostatek energie a chceš-li, aby s tebou ta prána proudila, ta energie či, tak vlastně s tou izolací té gumy na těch botech to vlastně nešlo. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem vlastně začal chodit na boso. Vlastně největší překážka toho všeho byla socializace. To znamená, že vlastně já jsem se dostal do stádia, kdy mě nevadilo chodit na boso, ale vadilo to okolí. Vyhodili mi ze Sagrady di Familia v uprostřed kostela, kvůli tomu, že nemám boty, že do kostela se musí nosit boty. Vyhodili mi v Los Angeles, ne, v Las Vegas mě vyhodili z kasína, že nemám boty. To bylo strašně vtipná věc. My jsme procházeli mezi těma s dětma, protože jsme dělali jihozápad USA, Indiáni a tak dále. Já to tam mám strašně moc rád, mám tam přátele a je to tam energeticky silný. Ale dali jsme i ten Las Vegas, a já děti byly strašně malinký, tenkrát ještě já nevím, třeba 12 a 9, zastavila mě stráž a říká, nemáte boty, nemůžete do kasína. Mm -hmm. A já říkám, no, a děti by mohly? Děti mají boty, ty můžou, ale vy ne. Tak jsem si říkal, co to je? Odjeli jsme do Mesa Verde, do indiánské přírodní rezervace, kde jsou kivy, potní chýše a takovýhle všechny možné věci a průvodce v, ve velkých Kanadách a s tím kloboukem nějaký naturalizovaný Japonec, američan z třetí generace, říká, jste v mé skupině a v mé skupině se nosí z bezpečnostních důvodů bo boty. A já říkám, ale jdeme do přírody, mezi jako indiánský starý jako obydlí. U mě se budou nosit boty. Čili ta socializace je poměrně velice náročná a byla tam určitý období, kdy to byla vlastně jedna z největších překážek. Ale celkově Kdybych mohl, tak doporučím všem lidem, když jsou v přírodě nebo na pohodlých cestách, ať ty boty zahodí. Zkusil jsem si to na ledu, zkusil jsem si chodit ohněm, zkusil jsem si chodit po střepech. Všechno to jde, člověk se nezraní. Ale zraní se v okamžiku, kdy se dostane s myšlenkama do nevýhodné pozice a začne přemýšlet negativně, tak v tu chvíli je možné, že stoupne nějaký střep. Hmm. Což se mi třeba stalo uprostřed Barcelony, kdy tam bylo hodně lidí a scháněli jsme restauraci a bylo všude plno a teď jsme nevěděli, kam si sednout a celá rodina je veganská. Takže jako a teď jsme šli z jedné restaurace plno, z druhé restaurace plno a člověk si v té hlavě vytvoří nějakou představu a najednou stoup, stoupne i na střep. Když na to nemyslí a je v pohodě, tak si nic nestane. Rozumím. Takže to byl takový stručný, absolutně stručný úvod, proč chodím na boso. Hele, a když třeba si celou musíš dobu denku, třeba jinak strašně dlouho chodíš, ne, ne, chodíš po Praze a třeba no. ta Praha je občas taková zaplivaná a počuraná piskama a tak. A když přijdeš domů, uh, umeješ si nohy nebo to bereš jako normální jako součást třeba, když jdeš večer spát. Jak to máš ty? Ale co myslíš? Uh, asi záleží na prostředí. Co že? myslíš, když že si při... do té postele ty nohy umeju nebo neumeju? Já to nikdy neřešila. No, vidíš, ale... to umeju, no, umeju. No, protože přece zaznalo, jenom... když chodíš po té poplivané Praze. když chodím po poplivané Praze, tak buď upozorňu dopředu, jestli nemají hadra a do rovnou do koupelny, když jdu do bytu k někomu, nebo si někdy nosím takový malý ručníček a vlastně si možná ty nohy mají častěji než kdokoliv jiný, protože přece jenom, když je zabláceno a jdeš někomu domů a tak dále, tak si ty nohy musíš prostě nějakým způsobem umejt. Ale kdybych asi začal to nějakým způsobem jiným řešit, tak asi bych se dostal do stádia, že bych si začal vytvářet výjimky a, a, tak dále. Já jsem si třeba v roce 2002 rozhodl po jednom Silvestru, že to zkusím bez alkoholu týden, 14 měsíc, a pak vždycky někdo říkal, a tak si jednu dej. A já říkám, ne, to už je princip, prostě já už nechci ten uzemňovák. A vlastně, takže když chceš chodit na boso, nepít alkohol, Nejíst maso, nejíst síry a tak dále, tak si to musíš dát jako princip. Rozumím, ano. Protože když z toho jednou jako. Jo, tak to nemá význam. Přesně tak. Tak to nemá význam, jo. Hmm. Ty jsi absolvoval uh, i pata, 50 dnů ve tmě, jsi nám vyprávěl. Ne, 50 dnů, ne, to je hezký od tebe bylo to 11 dnů. 11 dnů, ve tmě. Je, promiň, 50 11 dnů. Měl bez jídla ve hele, Pobyty, Pobyt ve tmě, ve tmě, pobyty ano. ve tmě, absolutně miluju. Je to můj oblíbený koníček, protože deprivace sluchu, zraku, vlastně i mluvy je něco nejúžasnějšího a nejkrásnějšího, co znám. Já jsem vlastně dostal doporučení od spousty lidí, že to je něco úžasného, tak jsem si vybral kousek od Kutní hory v takové zahrádce, čtyři domečky tam byly. A manželka mi říkala, hele, dej si to, mělo to být původně 14 dní, já jsem nakonec dostal 11 dní, protože jsem neměl čas čehož dneska tu, že to nebylo těch 14 dní. A řekla mi, Maruška mi řekla moje manželka, tak si tam aspoň odpočiň. Hele, máš to hodně, hodně děláš, děláš pořady různé do televizí, prosvět a tak dále. Relaxuj, prospi se. A já říkám, super nápad, Marunko, tak já se tam pojedu odpočinout. Můžu ti říct, že po těch 11 dnech jsem přijel tak unavený. <laughs> to bylo tak všechno odpočinek, A vysílený, protože já jsem měl 14 teda respektive 11 dní výukový program, ale řeknu ti z toho aspoň začátek a konec. Nebudu ti říkat, co se všechno dělo uvnitř, protože tam se děly neuvěřitelné věci. Ale ten začátek byl asi následující. Já jsem si vzal s sebou asi 16, 16 listů papíru nebo 20 listů papíru. Všechny jsem popsal ze předu, ze zadu. To si potom naučíš, že, že si to popíšeš. A ten první den jsem si tam rozhodil takhle ty věci, prolídnul jsem si, kde je sprcha, umyvadlo, kam mi budu dávat jídlo, kde je postel, kam jsem si dal karimatku, kde jsem cvičil jogu dvakrát denně, protože co tam máš dělat, nemáš tam mobil, nemáš nic jo, a tak dále. Seš jenom sama ze sebou. A tak jsem se taky pěkně rozložil a říkal jsem si, tak já se teda prospím. Tomáš, který to tam vede, mě ještě upozornil na to, že když on dvakrát zaklepe, já zavřu třetí dveře, on otevře první a druhý, já ještě zavřu oči, aby tam neproniklo světlo a já dvakrát zaklepu, aby on to mohl udělat. Takže jsme se takhle domluvili, že mezi jedenáctou a třetí odpoledne mi v nějaký čas přinese oběd a to bude náš kontakt. Tak já jsem si šel lehnout, říkal jsem si, všechno jsem si rozhodil, tibetskou mísu, všechno nádherné, jsem si to takhle připravil a šel jsem spát. A měl jsem štěstí, vlastně neštěstí, že Tomáš mě probudil dřív, než jsem čekal. Ozvalo se dvakrát zatukání, já jsem ležel v té posteli, ani jsem nestačil jít ke dveřím. Oslyšel jsem, jak se otevírají první dveře, druhý dveře. Já jsem teda zaklepal, protože vím, že jsem ty třetí zavřel, ale rozletěly se třetí dveře. Tam stál Tomáš s elektrikářem, měl obrovský štafle, nějakou brašnu se žárovkama a říká, prosím tě, Petře, já se ti strašně moc omlouvám, ale my jsme toho elektrikáře nikdy nesehnali. Tady je jeden kurz za druhým. Tady prostě není pauza. Jenom z kontrole elektriku, vymění žárovky a my jdeme. Teď se tam dostalo to denní světlo. Já jsem začal nadávat. Tomáši, to snad nemyslíš vážně. Já jsem tady na pobytu ve tmě a hned první den mě tady dáš denní světlo. On jsem postavil ty štafle, teď tam dal snad stovku, protože z té tmy jakoukoliv žárovku rozsvítíš tak je to úplně šílený. Tak světlo po celé místnosti, já jsem si dal deku přes hlavu, teď jsem takhle potom říkal, to mě, to mi děláš schválně. A on se tak smáli, vyměnili tu žárovku, svaknul ty štafle a odešli. Tak si říkám, to je nefér, ty pobyt ve mi začne vyměňováním žárovek. Neuvěřitelný. Tak jsem usnul, ale za to se mi dostal hned na to lucidní sen, nádherný, krásný, jako odměna, protože jsem chtěl ještě dospat. A usnul jsem hned, a říkám si, ty kráso, tak to je nádhera. Stěny vymalované, tam komoda červená, okno zatím lehce poprchává, zahrada, všechno. Já si to procházím, najednou ta místnost byla krásná. A koukám, že na tom stolku je sešit, na kterým je napsaný materializace předsevzetí. A říkám si, tak to si musím zapamatovat z prvního mýho lucidního snu ve tmě, materializace předsevzetí tak já budu pracovat na tomhle, na tomhle, Ještě to bylo jako z první třídy, ten nejdůležitější úkol, materializace přece vzetí. No. Tak jsem znovu usnul a zase za chvilku si říkám, aha, tak teď už zase Tomáš, to už asi bude oběd. Když byl elektrikář, tak bude oběd. Tak Tomáš zaklepal, já jsem zaklepal, první, druhý dveře se rozletily, já jsem třetí zavřel, zavřel jsem oči a Tomáš říká, oběd, já říkám, super Tome, děkuji ti mockrát, jenom ti chci říct. Takže s tím elektrikářem to bylo pitomí, říkám Tomáši. A zase ticho. A on říká po chvilce, Petře, jaký elektrikář? No, jak se přišli s těma štaflema a vyměňovali si ty, ty žárovky? Petře, tady žádný elektrikář nebyl, žádný štaflenic. Tak jsem to s ním řešil asi dobrých pět minut. A on říká, opravdu, že ne. Já jsem potom pochopil, co se stalo. Oni mi tam první noc přišli rozsvítit. Oni mi tam první noc přišli rozsvítit, protože já říkám, víš co, Tomáši, tak to neřeš. Tak jsem si říkal, tak jsem měl dva lucidní sny jako v plné realitě. Jedno s komodou, materializace předsevzetí, druhý s elektrikářem. A takhle mávnu na toho Tomáše a říkám, tak děje. A teď jak takhle mávnu tou rukou, si říkám, a tady je nějaký pohyb. Ty sakra, oni mi tady rozsvítili. Teď já vidím ruce, já vidím nohy. Teď jsem zašel, šel jsem ke klice, k futrum a pomalinku se to začalo jako všechno zavostřovat. Třetí, čtvrtý den už byla karimatka červená, z tašky jsem si vyndával věci. Už se to všechno jako nějakým způsobem, způsobem začalo jako krásně dít. Jo, ze světla, z myšlenek se vytvářela hmota, z moty se vytvářely příběhy, ono se to tak pěkně jako dávalo dohromady. Takže já ti byl jedenáct dní ve světle. A měl jsem tam výukový program, který mě tak unavil, že jsem třeba říkal, prosím vás, nesvíte, umím už s tím tady světlem tolik, já vám sem pošlu osvětlovače od nás ateliéru, který je opravdu šikovný, nějaký Pavel Kubíček a on vám to nasvítí, protože nemůžete svítit přímo do očí. A teď si představ, že jsi chtěla usnout, ale nemůžeš, protože pořád vidíš. Takže já jsem zkoušel různé triky, jako že jsem si dal takhle ruce, že jo, před to, ale vidíš pořád. Dáš si polštář, lehneš si dolů, nahoru, ale pořád jsi v přítomnosti, neexistuje model, který by se jmenoval spánek, takže vlastně já jsem jenom přecházel, přecházel z realit do realit a plus jsem tam samozřejmě byl pořád v té místnosti. Takže mě tam, já jsem vlastně nebyl ve tmě, já jsem byl ve světle. A když už to teda končilo, tam se dělo strašně moc věcí. To všechno přeskakuju těch jedenáct dní a dostávám se k poslednímu dnu, protože to by jsme tady byli těch jedenáct dní a já bych ti to tady těch jedenáct dní nemohl vyprávět. A přeskočili jsme k tomu poslednímu dni, kdy už jsem pochopil, jak vzniká hmota, jak vznikají příhody, jak vzniká realita a tak dále. A ten poslední den jsem si říkal, já už jsem strašně unavený, já už jsem opravdu unavený, já už nic nechci vědět. A načež koukám, že u stropu vysí tučňák a ještě pro jistotu, jak netopír hlavou dolů a říká, ptej se dál, já říkám, já už nic nechci vědět, ptej se dál, jen se ptej dál, já říkám, ne, já už jsem opravdu unavený, vyčerpaný, stačilo. A on říká, tak se na něco zeptej. A říkám, tak dělám tajemství a smysl života, celovečerní film, to byl asi rok 2017 18 Ptej se dál. Tak já říkám, tak co k tomu? A on říká, tak první věc, žijte v souladu s Bohem. A já říkám, dobře, to si pamatuju, žít v souladu s Bohem. Já jsem si později doplnil, žijte v souladu s Bohem, s vaším srdcem, protože on se to pořád rozvíjí. Druhá věc, ctěte jakoukoliv formu živý existence. Já říkám, dobrý, takže žijte v souladu s Bohem a ctěte jakoukoliv formu živé existence. Úplně celý jakýkoliv existence, jakýkoliv existence. Lidi, zvířata, příroda, stromy, všechno ctěte. A říkám, dál, no to pro ten film stačí. Počkej, jenom dva body. Teď momentálně stačí dva body a zmizel. Tak říkám, to si zapamatuju. Žít v souladu s Bohem a ctít jakoukoliv formu živé existence. Později k tomu ještě přišli další dvě. První bod že vesmír byl stvořen z lásky a v harmonii. A protože dělám tajemství a smysl života, tak vlastně se tam hodně řeší láska. A přišla i odpověď, co je to vlastně láska, tak to je ten čtvrtý bod, takový ty čtyři mantry, co mám. A ten zní, že láska je vrchol harmonie. Což je vlastně jakoby pro mě konečně objevení to, co, co je láska. Protože já jsem celou dobu přemýšlel, co je láska a pořád jsem na to nemohl přijít. A ta informace přišla při jedné hluboké meditaci. A vlastně, když jsem potom o tom přemýšlel, tak jsem zjistil, že vlastně vrchol harmonie je vlastně skutečná pravá láska, protože všechno je v harmonii se vším. A teď mě zamrazilo trošku. A... takže jsem poděkoval, on zmizel a bylo k ránu. A já jsem si říkal, teď někdy by měl začít zvonit ten budík, protože Tomáš mi to nařídil tak, abych ještě nějakým způsobem se probudil ve tmě a zažil jsem si východ slunce. A já jsem to odhadl přesně 10-15 minut předtím, než zazvonil ten budík. Otevřel jsem si první, druhý, třetí dveře, šel jsem na tu zahradu. Ta vesnice vypadala jak New York. To všude svítilo, hvězdy, úplně realita. Říkal jsem si, to je pecka. Ale byla zima. Tak jsem si říkal, tak já ještě si půjdu na těch 10 minut dovnitř, než ten budík zazvoní a pak bude ten východ slunce. A zavřel jsem první dveře a koukám, že zahrada tam pořád je. Zavřu druhý dveře, pořád vidím zahradu. Zavřu třetí dveře, ta zahrada je tam pořád. Vlastně ten dům se už jakoby rozpadnul ten jedenáctý den a už to bylo v jakýsi totální přítomnosti, kdy už se ti spojuje úplně všechno krásně. Pak jsem šel na ten východ slunce, takže to bylo krásné. Takže mě se poštěstilo vlastně být 11 dní ve světle. A teď vlastně, když provádím meditace strašně rád ve tmě, takže vlastně tma neexistuje, je to určitá iluze, ale bez světla nemůže být tma a tma nemůže být bez světla a světlo je myšlenka a energie a z toho se vytváří svět, který se dostává do určitých vibračních úrovní a v těch vibračních úrovních záleží, v jakých právě jsme a jde o to celý ty vibrační úrovně pozvednout. No já jsem potom přijel domů úplně a jsem si říkal, ty Marunko, Tvoje doporučení, že se mám vyspat, bylo úžasný. Já jsem vůbec nespal. Nebo to bylo ze snu, do snu to, to, ti moc krát děkuju. A tak jsem to všechno odvyprávěl. Říkám, to je jedenáct dní, Tam seděli příhody úplně neuvěřitelného charakteru. A já jsem si lehnul v obejváku, máme takový kulaťák krásný, říkám si tak a teď se konečně vyspím. A strašně jsem se na to těšil. A já jsem zavřel ty oči a ten obejvák tam byl pořád. A říkal jsem si, bože, chvilku tmy. No, nějak jsem to dokázal po x hodinách v tom mozku přetavit, že jsem prostě přestal znovu vnímat, vnímat jako vlastně to prostředí a dost podařilo se mi tady jako potom jako nějak ráno už usnout a pak se to zase jako, dostavilo do toho, do toho stavu, ale vlastně jde o to, jak tu realitu chceme vnímat. Vlastně Já jsem zjistil, že fyzikální zákony, tak jak je známe, jsou nejblíž podobný kvantové fyzice, protože kvantová fyzika straš, zále, říká, že záleží na tom, kdo pozoruje a podle toho se ta realita chová. Takže vlastně vím, že žijeme v nádherném, krásném snu, který bychom si měli krásně vážit, můžeme ho zkoumat, třeba můžeme zkoumat ko kořen pampelišky nebo tuhle vodu nebo ty hrnečky a tak dále. A vlastně pobyt ve tmě byl jeden ze startovacích, jedna ze startovacích věcí, která dál utváří film Tajemství a smysl života. Já o tom ještě takhle nějak moc venku nemluvím, protože všichni mě mají opravdu zafixovanýho jako český lvy, kinoboxy, doblba, prostě filmová televizní produkce, ateliéry, všechny tyhle věci. Ale já už od roku 2009 se pomalinku dostávám k těmhle věcem, Hmm. Který mě vlastně k tomu nějakým způsobem uh, vedou. A ono ani on vlastně se tomu nemůžeš vyhnout, pokud už to máš dopředu naplánovaný, takže vlastně ti tím procházíš a jenom ten vesmír pozoruje, jak se k tomu zachováš, a kolik ti může dát té odvahy, kolik ti může dát těch zkoušet, který musíš projít. Protože vesmír potřebuje, že když něco budeš dělat a něco ti svěří, tak ti to musí svěřit tak, že tě nic nezlomí a neovlivní. Takže já si teď procházím zkoušek, kterých bude asi 10 tisíc a třeba mám za, sebou za sedmou, osmou, 9, desátou zkoušku, já nevím, ale baví mě těma zkouškama procházet a zjišťuju, že vlastně všechno je jinak, než jsem si doposud myslel. Prostor na otázku. Petře, ty jsi ale předtím říkal, že si 50 dnů nejedl? nejedl no. Ani nebyl? A pil jsem vodu. Jenom vodu. Pil jsem vodu. Voda měla nejrůznější chutě. Najednou začneš zjišťovat, kolik voda obsahuje floru, kolik voda obsahuje jiných látek, začneš rozlišovat mezi balenýma vodama, tekoucíma vodama, prajmínitejma vodama a vlastně si uděláš úplnou plejádu ve vodách, jak to všechno chutná. Udělal jsem ještě tu věc, že asi sedmý a devátý den jsem si dal šťávu z umebuši, protože jsem měl překyselený žaludek a protože jsem si předtím dával desetidenní půsty, tak jsem si říkal, že si to nebudu kazit těma pocitama pálení žáhy, a dočet jsem si, že na uh, překyselený žaludek je nejlepší citron nebo umebuši, voda z umebuši. Takže jsem to risknul na to umebuši. Asi 7. a 9. den jsem si dal šťávu z umebuši k kapku do vody. Ale voda byla úplně fantastická a doporučuju to. A ten 51. první 2. den, protože jsem měl rád nealkoholické pivo uh, předtím, tak jsem si zkusil nealkoholické pivo. Byli jsme v nějaké restauraci v Andaluzii, protože to pokračovalo ve Španělsku. A zase, vrátím se k tomu, nejtěžší problém socializace. Nemůžeš s nikým snídat, nemůžeš s nikým obědvat, nemůžeš s nikým večeřet, a nebo jsi tam jakoby, proč se na nás koukáš, jak jíme? A já říkám, tak co mám dělat, tak já budu pít vodu. Jo, jsi tam takový, jako vlastně jsem se z toho vymanil. No a ten 51. druhý den jsem si vyzkoušel, jak chutná pivo. To se nedá pít. To alkoholické pivo, jakýkoliv. Tak jsem zkusil, děcka měli fantu. To se nedá pít, všechno jedy. Nejednou zjistíš, že to je jed a musíš to vyplivnout, protože ten organismus to normálně nepřijme. Takže mm. jsem pil vodu a bylo to to nejúžasnější období, který jsem měl na poznávání energií, vody, všeho. Právě proto se tě ptám, protože. já Takže jsem... se napijeme vody? Dobře, ano. My tady máme vlastní vrt, tak snad ti bude chutnat. Je, doufám, krásně protočena. To nevím. Voda strašně ráda rotuje my tady máme hmm. všechny možnosti. Um, já jsem si prožila jenom 30 dní, ale. No, Ježíš Marená, hra. Ale vím, Jaký že to bylo? během toho máš různé zážitky mm -hmm. a tak citlivíš, mm -hmm. že vlastně vnímáš prostor úplně jinak, než normálně, když jíš. A že si vlastně uvědomuješ, že to vlastně nám to šíleně bere energii, to jídlo. Nejenom, že nám to bere energii, ale že, jak se říká, jsou všechno jedy. Ale, vem si to takhle. Já teda, my, a jsme, my my jsme celá rodina vegani, jenom ti tomu chci říct. jako jo, jedno. A vždycky se mi ptají lidi, jak je zdravý, jako, jak je to porovnání s masem a tak dále. Já říkám, tak si ten telva, ten se nají a 14 dní, tři neděle pod stromem, ani se nehne. A tráví. A tráví. Mm -hmm. Vrcholový sportovci, třeba Karol Luis, který byl vegetarián, nebo je vegetarián, tak když byl na Olympiádě, tak byl v období vegan, protože potřebuje okamžitou energii. Mm -hmm. A vem si to v přírodě. Koně, srnky, jeleni, sloni, žirafy, ty mají energii pořád, ty pořád se hejbou, jedou a tak ano. dále, zajíci. Prostě liš. Liška si ne, liška si to, Ale medvědi, spousta medvědů jsou vegetariáni nebo vegani. Takže ta energie musí být okamžitá. Takže i to, když jsem začal potom jíst, tak samozřejmě únava. Únava, okamžitá únava. Ale co se týká těch energií, tak najednou cítíš, jak když teče řeka, jak to tam prostě nějakým způsobem úplně je to jako jiný. Já jsem se třeba šel dobíjet do moře, jo, protože jsem si zaplaval v moři, já jsem byl normálně v pohybu, všichni se mi ptali, jestli jsem seděl, dělal něco. Ne, byli jsme. A měl jsi daleko víc energie, daleko víc energie. Daleko víc energie. Mm -hmm. A testoval jsem si kejvadýlkem, kdy přecházím na pránu, kdy je to možný. ono to mohlo pokračovat. Já znám lidi, kteří nejí několik let, mm -hmm. Anne Monfort a další no. Jasmine a tak dále. I když jsem tam piju kafe, jsem tam si daj juice, jo, oni se potom přiznají, ale principiálně, jako, principiálně nejí. A já jsem měl tu možnost, že bych mohl pokračovat. Já jsem to věděl. Ale pak vlastně ta socializace s těma kamarádama a ze všema. Hele, nechodíš nakupovat, nemáš po sobě nádobí, pomalu zubní pasy použiješ desetinku. Jo, vlastně nic najednou nepotřebuješ. Jo? Tak to, to je ta Úspo... příjemná stránka. To je ta příjemná stránka. A ta nepříjemná je, že hmm. kde se sejdem? Půjdeš na oběd, půjdeš na kafe, půjdeš na čaj, půjdeš tamhle. Takže jsem vlastně začal jíst, protože mám strašně rád jeden krásný příběh, který rád říkám a já to prostoru využiju, že umírá v Tibetu nebo v kdekoliv jinde opravdový mistr, je mu zrovna 100 let, má 50 nebo 100 krásných žáků a všichni ví, že ten den podle hvězd, podle astrologie, mistr zemře přesně v den svých stý narozenin. Ale nikdo mu to nechce říct, protože on se o to nezajímal. Tak se všichni u něj schromáždí v té místnosti. Nikdo mu to nechce říct, ten nejmladší potom z nich přijde a řekne, mistře, já bych jenom chtěl říct, že dneska pravděpodobně umřete. Je to daný ve hvězdách. On se posadí na té posteli v těch stoletech a říká, opravdu, opravdu. A mohl byste nám říct, prosím pěkně, vaši závěrečnou životní moudrost, aby my jsme mohli čerpat z vašich myšlenek, co vlastně život je? On se takhle rozlídne a řekne, inu, v tom případě, jestli mám dneska umřít, tak mi prosím přineste ještě kousek toho skvělého borůvkového koláče. A to byl můj 51. druhý den, kdy jsem si říkal, můžu být na práně, anebo si můžu dát zase s ostatníma ten kousek skvělého borůvkového koláče, aniž bych někomu ublížil. Jo, a to je pro mě důležitý. Pokud neubližuješ, tak si užívejme do té míry, než když budeme ctít celý to svý okolí v harmonii. To právě byla součást Matrixu toho filmu, toho titulu. Co to je Metrix? Viděl jsi ne, neviděl Matrix? jsem ne, ne, ne. No tak právě tam to bylo o tom. Já jsem si legraci, promiň. Ty bytosti, no právě, ale že ty bytosti sem chodí právě si užít ty chutě. <laughs> ty mirovíci, že? Ta, ta, ta Nejenom chutě, ta... ale i emoce. Oni se chodí ano. sem učit i emoce, ano, protože ano. na samém začátku, když jsme byli, tak emoce neexistovaly. Emoce jsme si vytvořili zkušeností, stejně jako si vytváříme štěstí. Mm -hmm. A to vlastně nám spousta bytostí vlastně nedokáže pochopit naší poezii, nedokáže pochopit chutě, nedokáže pochopit emoce. A proč jsme si ty emoce vytvářeli? Tak Někdo si to vytvořil tak, že když někdo umře, tak se udělá slavnost a všichni se radují za jeho život a slaví to. Někdo si ty emoce vytvoří tak, že když někdo umře, tak je nešťastný, je to absolutní tragédie. Čili vlastně my si emoce a reakce vytváříme, stejně jako si vytváříme pocity štěstí, protože je. na obou věcech se dá intenzivně pracovat. Takže my si dokonce můžeme vybrat, jaký emoce budeme jako nějakým způsobem mít. Mně když umřel tatínek, tak jsme se všichni jako, tam byla jako, taková, jako, nějaká nálada, jak já říkám, tak si stoupněte tady k hrobu. Vzal jsem foťák, tenkrát ještě byly foťáky, to byl rok 2004 a říkám, tak, a teď se uděláme vzpomínku na tatínka. A jak tam všichni stáli, takový ty smutný obliče, tak říkám, sír! A všichni se rozesmáli a se, jako řekla, brácha, ty jsi blbej, ale všichni se smáli. A normálně jsme tu energii změnili, tu emoční, a na tatínka jsme začali, ne až za hodinu, za dvě, za tři, jak to dělá, hned jsme začali vzpomínat v tom dobrým. Jak byl úžasný, jaký byl skvělý, co všechno udělal. A tu emoci jsme si vlastně přetavili. Já neříkám, že emoce, které vedou k pláči nebo k smíchu, jedna nebo druhá je špatný. Oni se strašně podobají. Když se potom začneš hodně smát nebo plakat, tak ty emoce jsou si strašně moc blízký. Ale oboje jsou očistný, uvolňující. Jo. Takže na tu tvoji otázku, ano, Oni ty bytosti, které jsou mimo tuhle realitu v těch jemnohmotnějších světech, s údivem pozorují, jaké máme emoce, jak to, že máme chutě, jak to, že jsme v tom jednom z nejkrásnějších Disneylandů v celém vesmíru, protože ta Prez... diverzifikace, ta diverzifikace je obrovská. Ano. A já jsem udělal nějaký dokument na Netflix, Sky History a tak dále, šestidílnej, kde jsme jezdili po celém světě vo UFO, Uh, top Secret UFO Project Declassified. Uh, a ty lidi říkali, že vlastně oni se na nás koukají tyhle ty bytosti tak, že tahle planeta je neuvěřitelná. A byly tam dotazy, jako, jak, jakým slova smyslu, ty lidi, co s nimi mluvili, a oni říkali, no už jenom v tom, jak jste různý jako lidi. Jano. My jsme si strašně podobní. Ale vy jste malý, velký, blondětý, černovlasý, žlutý, černý, šikmovoký, každý jste trošku jiný. Taková diverzifikace i mezi jednotlivými bytostmi není. Oni jsou třeba jako žirafy. jestli jsou daleko víc podobnější. My máme tuž plejádu obrovskou. A říkají, že naše planeta je vlastně unikát. Vodhor, moře, louky, sníh, pouště. A my si to vůbec nevážíme, v jakém ráji žijeme a v jakém dobrodružném ráji žijeme. A pak je tady ještě jedna věc, že tady jsou duše z různých koutů vesmíru, jako z planet, ze souhvězdí, že v těch našich tělech jsou duše od jinut, což je taky obrovská věc. Co to je? Věc. Počkej, počkej, počkej. A co to je od jinut? No tady se nerodí duše přece na ale planetě. Ale jsme zemí. jedna stavebnice. No to jo, ale Takže jsme pořád v z různých ře... koutů. No ale to jsme vždycky. Protože v dalším životě půjdeš určitě, nebo buď můžeš sem, anebo půjdeš do jiný, ale zase budeš říkat, já nejsem o to, já jsem dřív byla člověk. Ne, je to jedna stavebnice, pořád hrajeme tu samou hru. Pro mě nejsou pozemštění ani mimozemštění, no. pořád je to jedna parta. A pro mimozemštění, ty s nimi máš určitá setkání? Mám, mám, to by nás moc zajímalo. Hele, já jsem od samého dětství, vlastně mě to zajímaly mimozemské civilizace, to, to přiznávám začali mi bavit znovu asi před pěti lety, pak jsem to jako vypustil, já místo pohádek jsem prosil maminku, aby mi četla z francouzských knížek, protože Strejda žil v Paříži, s povolením Československých úřadů vycestoval, protože byl nepohodlný tady, takže jsme měli přísun k západní literatuře. A já říkám, máme nečti pohádky, čti ty příběhy o UFO, co Strejda posílá ty knížky, ty nevyřešené případy. Takže to mě strašně bavilo, otevřel jsem si sešit, dělal jsem si poznámky, co jsou to a tak dále. Pak to zmizelo, protože jsem si říkal, že to nemá cenu jako potom pátrat. A pak jsme po Top Secret, top secret and Mysteries jsme dělali dvě sezony pro Netflix, RTL, nebo myslím, že i pro francouze, tak přišla nabídka, jestli bychom nechtěli udělat něco o UFO, nebo my jsme s ním přišli. Já si říkám, hele, to by mě strašně bavilo, udělat průřez, program od roku 1947, od rozvelu až po dnešek, co to vlastně znamená. A já jsem si říkal, budu to produkovat, jenom budu producentem, protože jsem si připravil tajemství a smysl života a další projekty. A říkal jsem, ale kdybych viděl UFO na vlastní oči, tak bych to i psal a režíroval. Jdeme po Šumavě v neděli odpoledne, jedna hodina, krásný letní den. Říkám si, bylo nás asi dvanáct, jdeme podle potůčku, podle kolčavy, projdeme lesem a výjdeme do takového stoupáku nahoru a říkám si, tady jsou všechny krávy na jednom místě, to je nějaký divný. A já jsem si vzpomněl někde, že bylo, že když se zvířata koncentrují na jednom místě a koukají jedním směrem, mm -hmm. že to je určitá abnormalita. A já jsem jenom vstipuřek té skupině těch 12 lidí v jednu hodinu pravý poledne, když jsou krávy na jednom místě tak tady někde musí být i UFO. A ukázal jsem na druhou stranu, tam 20 metrů nad zemí, cca 20-30 metrů od nás, UFO jako kráva, když tam byly ty krávy, v podobě diamantu, černá grafitová barva s oblejma hranama a byselo tam, nebo dojíždilo pomalinku od země a byselo ve vzduchu asi ve výšce 10 metrů vedle břízy. 12 lidí to vidělo. 12 lidí na to čumělo jak puk. Pomalinku se to zvedlo nad ty břízy a velmi ladným pohybem to letělo nad těma břízama a mizlo to nad horizontem. Odletělo to. Já jsem se otočil na tu skupinu a říkám, viděli jste to? Jo, viděli. Tak tohle to děcka bylo UFO. A všichni, no, no, nemohlo to být drogalo. Mělo to křídla? Ne, nemělo to. Slyšeli jste nějaký zvuk? Neslyšeli. Byl to diamant, Viděli jste někdy vidět diamant bez, ve vzduchu jen tak levitovat? Neviděli. Všichni se shodli na tom, že jsme to viděli, všichni jsme to popsali stejně, nebyla žádná panika, nic se nedělo. A nejednou jenom víš, že to existuje, že to je. Tak já si říkám, no tak já ten seriál musím celý odrežírovat, udělat. Dal jsem tam i tu příhodu, kromě Vranovské přehrady a z celého světa jsme tam dali nejzajímavější příběhy, tak jsem tam dal i ten příběh. A říkal jsem si... Vlastně, že to je absolutní unikát, jako že jsem viděl UFO. Jenže zanedlouho na to jsme začali točit pro Němce, a teď by to mělo někdy být první díl z možné série The Most Mystery Places in the World, nejtemnější nejtajem, místa na světě. A z Prahy, jsme si vybrali, z Prahy jsme si vybrali Pražský jezulátko a marie Elektu jako zázrační věci. Marie-Electa velmi zajímavá. Hmm k tomu jsme si vybrali hrad Houska jako energie a UFO na Šumavě. Protože kamarád mi říkal, že soused z té vesnice viděl taky UFO, nějaký František. Tak já jsem si s ním domluvil, že do toho nového seriálu, ne ten, co je na Netflixu, by jsem natočil něco ze Šumavy. A dal jsem si s ním schůzku ve Škudře, což je kousek od Zvotok a kousek taky od toho, kde jsme my viděli to UFO, v takový dřevěný boudě, už v ráno v 10 a Franta je myslivec. A já jsem tam přijel ze štábem a říkal, hele, půjdeme točit. A on říkal, ne, nebudeme točit, pojď, dej si tady pivo. Já říkal, já pivo nepiju, tak jsem si dal vodu. A za chvilku ťuk, a vešel tam nějaký Milan. On říká, co tady děláte? Ale Franta viděl tady ty mimozemštěny, který byly tady na té louce, on na ně mířil, ta flinta se mu rozbila, šel jí dát opravit, prostě mu ta zbraň úplně se rozložila, on viděl talíř s dvěma s dvěma itákama ráno, když byl na posedu. Tak to mi bude vyprávět. A on říká, jo, já jsem tady taky viděl UFO, tady už kudry, tadyhle takhle nad Loukou, šest krychlí vítalo. Ježíš Maramila, tak to my tě musíme taky natočit. To je úplně neuvěřitelný, už dva lidi z jedné vesnice. A já tady pár metrů od vás jsem viděl před rokem UFO, nebo před dvěma rokama UFO. On říká, jo, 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 za chvilku, ťuk, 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 další. Čau, kluci, co budete dělat? Já tady jsme na tohle. Jo, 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 já mám vyfocený ty kruhy z obilí, tady na té protější louce. Jak jsme jeli ráno, počkej, ty tady máš vyfocený kruhy z obilí. Jo, to tady byl velký případ, tady ve vesnici tady byly kruhy, kruhy v obilí. Já říkám, to si děláš srandu. Za chvilku, tuk, tuk, tuk. Nazdár, čau. Co děláte? Ale tady točím s Milanem, s a tak dále. No tak to musíte zavolat do Strakonic tadyhle mírový Šobru. Ten to viděl tady u zvoto ráno, velký červený ufo s takovýma červenýma okýnkama, malen spadnul z kola. Já jsem během deseti minut měl dalších čtyři příběhy z toho samého místa od obyčejných jako kluků z vesnice, kteří neměli vůbec žádný důvod si vymýšlet. Některý z nich viděli přímo IT, s někteří viděli jenom objekty. A celý jsem to zakončil tím, že jsem měl na Svatobor, kde můj kamarád na Svatoboru, ta, teď mám dva příběhy, kde se potkal taky s třímetrovými nebo dvoumetrovými, dva až tři metry, oni to nedokážou přesně popsat, bílejma světelkujícíma osobnostma, nebo osobnostma, bytostma, který prostě potkal na parkovišti, který mu vyply motory a tak dále. A to je všechno v tom novém seriálu. Čili já mám k UFO velice blízko a ono to vypadá strašně divně, že já točím seriály o UFO a ještě je vidím. Ale abych to právě vysvětlil, tak já jsem si řekl, že to budu dělat jenom v případě, že to UFO uvidím, protože to jinak by to nemělo význam. Přesně tak. Takže pak jsme jeli do Ameriky, dělali jsme Trevise Voltna, dělali jsme Kevin Edeje, všichni lidi, co měli přímý kontakty, únosy a tak dále. Takže jsme si natočili desítky rozhovorů, a vlastně můžu říct, že s Honzou Stihlíkem a na začátku nám ještě pomáhal Honza, Honza Marek Suáne, nám pomáhali s, s, nějakou, s nějakýma rešeršem a s Honzou jsme to napsali. A mě to úplně vcuclo a k tomu se právě dostávám v tom slova smyslu, že je úžasný, co, jak oni vidí náš svět, jak chrání tenhle svět s vypínáním nebezpečných zbraní, jak vlastně vůbec nevíme nic, co se vlastně kolem nás děje. A vlastně mě to nadchlo, takže vlastně najednou zjišťuju, že v té jedné stavebnici, ve které žijeme, nemůžeš se soustředit jenom tady na tenhle ten život, ale musíš pojmout všechny reality k sobě a do sebe. Tak. A chtěl bych taky někdy si něco o tom všem dovědět, něco. A pak to má ještě jednu tečku s těma mimozem ale tu si nechám pro sebe. To bylo osobní setkání v lese v pět hodin ráno, ale to už je, no to přeskočme, té vedlejší. Povídej dál. A nebo to sfilmuješ? Dáš se do, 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 filmu? Přemýšlím o tom, že udělám dokument UFO na Šumavě, kde by bylo, na závěr, kde by bylo, kde by by bylo, na závěr moje setkání v hmm. pět hodin ráno v lese. Je to, je to, jsou to zajímavé zážitky. A jenom chci vlastně říct tu pointu, že vlastně strašně moc lidí, nebo velké množství lidí, má setkání s mimozemštěnami, ale stejně ano. jako Terry Levis o tom nemluví. Hmm. Stejně jako Travis Walton, když jsem s ním se několikrát setkal, o tom dlouho nechtěl mluvit. No. Ale on byl vyšetřovaný investigativně policajtama. A vlastně, když jsem dotočil ten seriál, tak hodně lidí mi říká, já jsem viděl tamhle, já jsem viděl tohle, a ty kluci ve škudře na jednom místě viděli spoustu věcí. Ono to není nic neobvyklého. Ono to není nic neobvyklého, jenom ty lidi o tom nechtějí mluvit. A nejvtipnější byl můj kamarád Lukáš Drost, který v tom seriálu pro Netflix a Sky History vystupuje. A já mu říkám, Luky, musíš tam vystoupit. A jeho první věta byla, No, já jsem do teďka o tom s nikým nemluvil, protože nechci vypadat jako blázen, že jsem viděl UFO. Jo, to, to Takže lidi argument. vlastně určitý paranormální jevy no. nebo jevy, které si nedokážou racionálně vysvětlit, vlastně vytlačují a dokonce se přesvědčují o tom, že to nebyla pravda. Jo. A já, pokud použiju kritické myšlení u sebe, tak jakýkoliv zážitek hloub, hloubkově analyzuju a kriticky ho jako, opravdu jako rozebírám, zdali to nebyl nějaký omyl. Ne, dělám to. Rozumím, ten jo, rozum potřebuje, ten si, rozum potřebuje způsob... si to nějakým způsobem. Ano. A pokud tam najdu nějakou pochybnost, tak to vyškrtávám. Pokud je to bez pochybnosti, že nás to třeba vidělo 12 lidí, tak je to v pořádku. A vlastně my jsme teď nabízeli, že budeme dělat další sérii. A první otázka přišla. A je ještě něco o čem? Protože my jsme tam dali ty nejznámější případy z Jižní Ameriky, ze Sibiře, z Ameriky, z Čech, z Anglie a tak dále. Ale vlastně se to všechno hodně smrskává na to, že to je, viděl jsem, slyšel jsem, setkal jsem se, ale nás zajímají vlastně ty příběhy, co se děje potom. Těch už je strašně málo, to znamená komunika, na té komunikační úrovni, hmm. a ty televize ještě dneska nejsou připravený na to, ty příběhy přijmout, protože to je subjektivní pocit většinou jednoho člověka bez svědků a bez evidence. Čili když dneska něco předložíš veřejnosti bez evidence a bez svědku, tak je to jako by to neexistovalo. Tak na to svět ještě není připravený, aby se důvěřovalo lidem, že to, co vypráví, může být skutečně pravda. Mm. A často ty lidi sami o sobě potřebují pro sebe důkaz a evidenci, protože oni se strašně rychle vrací do té reality a všechno si analyzují, zda to vůbec byla pravda. A oni to někdy dělají ještě tak chytře, že vlastně se za tyhle věci skovávají jo, nějakým způsobem. Petře, prosím tě, kdy nevím na ten, ten film, co jste natočili na Netflixu? Prosím je... tě, je to na Netflixu, když si dáš UFO, ano. tak to tam najdeš, neti to tam vyběhne. Ano. celý pořad se jmenuje uh, Top Secret UFO Project Declassified. je to tam v angličtině s českýma titulkama na Netflixu. A teď jsme se dohodli s Primou, že protože skončili 1,5 roční práva pro Netflix a pro Ská historii, že to budeme dávat na Primu. Takže možná, že se to doč dočkají i na Zoomu brzo. Mm -hmm. No a ty chystáš teď letos na podzim svůj v podstatě největší film, mm -hmm. dva a půl hodiny, dvě a půl hodiny to bude trvat. Ta není důležitá. To, to nevadí, ale to znamená, že to bude plný, velmi silného obsahu. No hele, já jsem si vymyslel scénář, kde jsem napsal dokument. všechno produkci. Do... No všechno je to v mý produkci, já jsem si to napsal, zrežíroval. Vyprodukoval, udělal jsem si scénografii. Tajemství všechno. a smysl života. Tajemství a smysl života. The Meaning and Mystery of Life. Dá se to najít na internetu, když si zadáš tajemství a smysl života. Jsme na všech sociálních sítích, ano. máme stránky a tak dále. A 23.11.23. 23. máme první výkop. A já jsem udělal absolutně něco netradičního, že jsem spojil hraný film s dokumentem a s animovaným filmem. Do jedné z hlavních rolí jsem obsadil animovaného čmeláka protože jsem strašně dlouho přemýšlel, kdo by tím filmem měl pro, provést, tak jsem uvažoval o Johnovi Malkovičovi, kterýmu jsem psal maily, bavili jsme se s Jarnou Duškem o tom, chvilku jsem uvažoval, že bych si tam i zahrál sám, pak jsem uvažoval o, o polských hvězdách, nejrůznější lidi, a pak jsem si říkal, ne, to nemůže být člověk, to musí být představitel přírody, ale jaký představitel přírody by to měl být? Tak někdo, kdo začíná oživovat tu přírodu na jaře, ty očmelák, tom říkají, že nemá ani líta, že má tak tlustý tělo jo, on dokáže lítat i v mrazu, on si dokáže ohřát tělo, má srdce, zařívá svý mláda, mláďata tělem. Jo, to je bytost, která neútočí, která nejdřív si lehne na záda a ukazuje nožičkama, že nechce bojovat a tak dále, až v poslední fázi se dostává do útoku. jo, čmelák, to by byl výborný představitel filmu, který odhaluje tajemství a smysl života. Taky to mohl být tučňák, o kterým jsem uvažoval setmi, Ale pak jsem si říkal, ty tučňák, ale ten nelítá, ten se mi bude blbě posouvat. Takže jsem si tam dal čmeláčka. Do toho jsem si udělal CC a k dnešnímu dní asi 100 rozhovorů s nejrůznějšíma osobnostmi z celého světa. Vybral jsem jich CC a 60, protože víc by se jich tam nevešlo. Vybral jsem osobnosti opravdu světového kalibru, mm -hmm. jako je třeba Deepak Chopra, nebo Dan Milman, který napsal Cestu pokojného bojovníka, nebo Don Miguel Ruiz, Čtyři dohody, Lorna Byrne, Andělé v mých vlasech, uh, Raymond Moody, Život po životě, Danny Kane, Vzpomínky na budoucnost. A takhle jsem to celý začal nabalovat různýma osobnostmi. Pak jsem potkal obyčejný lidi v mém životě, indiánku z kmene Hopi, která nás provedla Havají, jeho západem USA, i s Honzou Budařem a s vlastnou králem, kde jsme udělali takový jakoby ještě indiánský trip na pět neděl, opravdu hodně jsme šli do hloubky a řekl jsem si, je to jedno, jestli je to osobnost nebo člověk, kterýho jsem potkal kdekoliv. No a ty lidi jsem vybral, bylo to asi půl tisíce, stránek textu, přepsaný z videorozhovorů, protože jsme točili jak po celém světě, zejména hodně v Praze, i v Itálii a podobně. A teď jsem si říkal 2,5 tisíce stránek do toho příhody, příběhy, který znám, to jsem si jak to dopadne, tak jsem napsal 190 stránkový scénář. Do toho jsem zakomponoval ty osobnosti, aby to pěkně všechno plynulo. Kamarád mi říkal, hele Petře, tohle nevíde, to nemůže ten tvar existovat, to musí být dokument, hrná věc, dokument, hrná věc. Já jsem to všechno spojil, takže to plyne. A ještě tam lítá mezi tím ten čmelák. A teď jsme měli zkušební produkt projekce, vypadá to velmi nadějně, že to funguje celý, lidi jsou, řekněme, velmi spokojeni z toho. András Karlsger mi natočil nádherný video, kde to velice chválí, honzarak, který se tam objeví. To velice pochválil, takže snad máme nějakou šanci, že už se vytváří určitá skupina lidí, kterým se to nadstandardně líbí. Ona se potom vytvoří skupina, kterým se to vůbec nebude líbit, a pak se vytvoří skupina, která tak jako to nějak vezme, že to tak je. Takže já jsem sám zvědavý, jak ten film ještě dokončíme, protože barvíme, zvučíme, děláme anglickou verzi, připravujeme mixy a čeká nás obrovská kampaň, aby si toho lidi všimli. Aby se to dostalo do kin. Takže to je tajemství a smysl života, na kterým pracuji přes 10 let. A dal jsem tomu opravdu maximum energie, maximum financí, maximum všeho, co jsem uměl. A v posledních, já nevím, 6 let na tom dělalo denně 40-50 lidí. 40 lidí na tom dělalo posledních 6 let. Petře, co je ta hlavní myšlenka toho filmu? Nebo to poslání filmu? Hale, já jsem o tom přemýšlel. A hlavní myšlenka je, jsou dvě mm -hmm. tajemství života a smysl života. <laughs> to se tak jsem to spojil a film se jmenuje Tajemství a smysl života. A myslím si, že to je opravdu o tom. Je to, řekněme, nesoudíme, pozorujeme, bereme myšlenky těch osobností, dávám tam své osobní zkušenosti, které jsem zažil v Ázii, v Americe a tak dále. Poslouchal jsem bedlivě lidi, co je nejvíc zajímá. A bylo to velice náročné a těžké to propojit tak, aby to krásně všechno klouzelo do sebe, aby se ten film nezastavil. Takže ty se koukáš celou dobu na hraný film mm. a přitom přitom ty osobnosti, které jsou ve se tam normálně objevují, tak jako kdyby si mazala chleba krásným rostlinným máslem. Tak ještě jinak, co je pro tebe smyslem života? Jak ty vnímáš smysl života? Tak kdybychom se dostali na úplný samý konec, mm. a není to žádný velký tajemství, ale abys to tajemství pochopila, tak to vůbec není jednoduchý. Je to existence sama, protože my si už vůbec neuvědomujeme, neuvědomujeme že jsme součástí dokonalý fantastický hry, kosmické hry, kde můžeme zkoumat kořen pampelišky, stát se pilotem Formule 1, naučit se na housle, dělat fantastické pořady na, pro nejrůznější média, být mistři v pěstování řektviček, mít těla, mít chutě, mít emoce a tu hru si užívat plnýma douškama, vymanit se z utrpení a dostat se k harmonii, tak, aby ta hra byla ještě zábavnější. Co se teď děje, že všichni jsme zapomněli na to, že ta hra existuje. To, co dělali jihomaričtí indiáni, aborigines nebo severoameričtí nebo přírodní kmeny, že opivovali matku přírodu a existenci, tak to je to, k čemu bychom se všichni měli vrátit, v tom slova smyslu, že my můžeme hledat smysl života v čemkoliv, v nějakých vyšších posláních a tak dále. Ale to nejkrásnější, co máme, že někdo tu hru vytvořil. Že ta hra existuje. A když tohle z toho budeme blahořečit, tak ten stvořitel, Bůh, architekt, inženýr, energie, té hře se bude věnovat ještě víc, protože bude šťastný za to, spolu s kosmickou matkou a s kosmickým otcem, kde vznikají ta, ten Ying-Yang vlastně ve své podstatě, aby se ta hra dala hrát, bude nadšený, že ta hra existuje. On je teď vlastně v určité fázi smutný, protože žijeme hru v zapomnění. My jsme zapomněli na to, kdo jsme. Hmm. Měli bychom se vrátit k tomu nápisu v Delfách, poznej sám sebe, všeho v, s mírou, neboli všeho v harmonii. A když tohle z toho objevíme, tak budeme děkovat za to, co dělají ty indiáni že ten den je, že se probudím, dám si studenou sprchu nebo jakoukoliv sprchu, že můžu s tebou mluvit, že si můžu dojít na oběd, že můžu něco vytvořit, že ostatní z toho mají radost. Takže když k tomuhle z tomu se vrátíme a pochopíme to, tak naše vibrační úroveň se začne nějakým způsobem zvedat nahoru. Ale to je krásný, nádherný proces, jak se dostat prostě ven z toho zapomnění. A zapomnění se dá dát určitým způsobem rovnítko utrpení. Protože vlastně my zkoušíme v tom zapomnění, čeho jsme všeho schopni. A už toho bylo jakoby dost. Už je toho, jako už je toho poměrně hodně. Takže je potřeba vlastně najít karmickou nulu, na který se můžeme jednoho dne shodnout a začít žít ten život ve větší harmonii, sounáležitosti, ctít jakoukoliv formu živé existence a hledat, kde ty, kde ty střety se nacházejí v absolutní harmonii, kdy respektujeme se vzájemně mezi sebou. A tvoříme. Tvorba je to nejkrásnější, co můžeme dělat. Tvoříme to, že decháme, tvoříme to, že tady jsme, děláme obědy, večeře, kulinářské hostiny, děláme hry, cokoliv. Nesoutěžíme a když tohle to ještě vypustíme, nesoutěžíme, ale budeme si to užívat v souladu. Jakýkoliv hry, mm. jakýkoliv hry, to je obrovská zábava. Tak to je pro mě ten největší smysl, že, že poděkuju za to, že jsem ve hře, která funguje. A že si ji můžu u, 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 užít, že někde nejsem sám v totální meditaci, kde široko okolo nikdo není a jsem tam sám. Že můžu mluvit sám se sebou, že můžu někoho pohladit, že někoho můžu obejmout. Že mám rodinu. Ten fantastický dar té rodiny. Že mám děti. Ano. Že existuje dál něco. A že ty děti mají mě. A že projevují city, emoce, cokoliv. Dej, to je úplně fantastické. Co, co lepšího je víc než rodina? Nic, to je prostě vrchol pro stromy, pro zvířata, pro nás. Ale jsme v té hře, který si to můžeme užít a uvědomit se to, ten odraz. My jsme sice jednota, ale to někdy vede k určitý, jako bych řekl, k určitý, jako... Um, um, takový jako, tak jsme jednota, tak co já tady budu dělat? Já říkám jinou věc. My jsme rozdělená jednota, kdy záleží na každém detailu, na každém z nás, a je každý strašně důležitý, aby ta jednota fungovala. Přesně. Takže ne, je mi to jedno, já jsem jedno. Ne, ne, ty seš důležitá, já jsem důležitý, ty seš důležitý, ty seš důležitý, jsme tady celkem čtyři. Všichni jsme důležití, aby ta jednota fungovala. A není možný se spojit do jednoho celku, protože pak už nebude ta hra. Protože Nebudeš ty, nebudeš já, bude jenom tady, bude ten jeden. A ten jeden sám se sebou opět bude přemýšlet, co by vytvořil, aby sám sebe poznal. A když bude chtít sám sebe poznat, tak se znovu rozdělí. A znovu řekne, každý zrnko písku v tom vesmíru je nesmírně důležitý, aby to všechno fungovalo. Takže individualita, která nabírá zkušenosti skrz životy od té doby, kdy byla vyňata z celku, může existovat do nekonečna ale zároveň se může znovu spojit s jednotou, anebo si říct, já budu dál tvořit. Ale ta individualita je nesmírně důležitá, aby existovala, protože ta vytváří ten celek. A ta individualita je to zrnko písku někde na sáře. A to zrnko písku tam plní svoji funkci. A já těm atomům a tím částečkám děkuju za to, že se rozhodli, že budou zrnko písku. Protože někdo to odmakat musí. Ale tím, že tě zrnek je tam miliony, miliardy, tak právě tvoří to společenství. Společenství toří všechno, uh -huh. aby jsme si to užili. Ano. A záleží na každém detailu, na každém, jak jsem to říkal už jednou, na každém, na každém mikročástici, která vůbec si můžeme představit. Uh -huh. Petře, ještě můžete poprosit na závěr. Měl by si pro diváky nějakou moudrou radu na to, jak se vymanit z toho utrpení, o kterým jsi mluvil, ze strachu, ze všeho, co, co vlastně nám přináší, nebo že si sami vyrábíme to utrpení. Máš na to nějakou moudrou radu? Uh -huh. Jako Zajed... nějakou hlavně i praktickou. Zajděte si na film Tajemství a smysl života. <totipravene> tajemství a smysl života. CZ No jo, to musíme vydržet až do podzima. To se dá vydržet. A bude to hlavně ve všech kinech. Ne, takže... to, se dá, to se dá fakt vydržet, ale uh, řeknu, to, řeknu jiný návod, který k tomu je velice blízký. My jsme promítačka. My jsme scénárista, režisér, producent našeho života. To, co změníme v sobě, změníme v celém okolí. Když my budeme v pořádku, bude v pořádku okolí. Když já budu milovat svý tělo, svý atomy, s, s, sám sebe, bude mě milovat okolí, budu svítit. No. Čili soustředte se sami na sebe. Jestli bych měl vůbec nějakou radu mít to právo dávat. Indiáni říkali krásnou věc. Vem, vem si z toho, co říkám, co chceš, a nepřerušuju mě a neříkej, že máš jiný názor. Ale vem si, co chceš. A na závěr řeknou, děkuju že jsi mě poslouchal. Tak já děkuji, že jsi mě poslouchal, že jste mě poslouchali. A opravdu jediná cesta je opravit promítačku v sobě, protože všechno, co vidíme, je jenom zrcadlo toho, co máme v sobě. Petře, moc děkujeme. Začal jsem dobrý večer, takže dobré ráno. <laughs> děkujeme a moc se budeme těšit. Já taky. Na film. Já, taky. Já, se na těším, já se těším na reakce, na všechno, protože ten film primárně jsem dělal pro sebe. A dělal jsem to pro sebe tak, že když děláme věci pro sebe a jsme v tom šťastní, tak někdy můžeme udělat tak zajímavou věc, že to může oslovit v ostatní. A když budeme dělat věci ve štěstí, tak vyrobíme krásnou řezbářskou věc, kterou nebudeme chtít prodat, protože jsme ji dělali s úplnou láskou. Mm -hmm. Ale v ten okamžik někdo přijde a řekne, to je krásný, to bych chtěl, a ty řekneš, to není na prodej. A daj ti tu cenu tak vysokou, až to prodáš, protože jsi to udělal se štěstím a láskou. A najednou zjistíš, to já jsem chtěl celý život chtěl být řezbář. Je to nenapadlo, že když to budu dělat s láskou a se štěstím, že to někoho zaujme. Takže já jsem ten film dělal s láskou a štěstím pro sebe a nepřemýšlel jsem o tom, jestli se to někomu bude líbit nebo ne. Takže uvidíme, jak to dopadne. Děkujeme. Já děkuji moc.